Na Coolu startuje série Future Jobs. Pokud jste doposud o téhle vymoženosti neslyšeli, tak zbystřete. Future Jobs je projekt, ve kterém si studenti mohou vyzkoušet potenciální zaměstnání budoucnosti a jelikož se společnost vyvíjí a až 85% pozic, o nich si prozatím můžeme jen nechat zdát, budou existovat už v roce 2030. Dostávám se k výzvě Je to v tobě od Vodafonu. Jak jsi s tomu vůbec dostal? Co tě k tomu vedlo? Hledáš potenciální kolegy? Ve podstatě jo. Já si myslím, že ta výzva je skvělý nástroj, jak přitáhnout mladí lidi k vědě a jak těm, kteří se do výzvy přihlásili a byli vybraní, předat určitý znalosti, zkušenosti a vytvořit pro ně prostor, jak je můžou sami nazbírat. Proto bychom v rámci téhle výzvy chtěli vykonávat reálnou vědeckou práci, která svým způsobem simuluje podmínky na Marsu a nějakým způsobem s nima pracuje. Podle vědců, jako je Jan Lukačevič, už brzy osídlíme Mars. Jelikož tam marzonauti nebudou chtít určitě zůstat o chlebu a vodě, teda spíš přečerpané z lidské moči, vznikla tahle laboratoř simulující podmínky jako na Marsu. Náš tým je záměrně vybrán z lidí s dost rozličným backgroundem, tak abychom byli schopni celou tu technologii a ten výzkum jako takový pojmout. To znamená, vybrali jsme lidi, kteří už mají určité zkušenosti, mají ohromné nadšení a zároveň mají co říct k tomu danému tématu. Partičku jednoho vědce profíka, dvou moc pěkných a roztomilých biologek a dvou IT nerdů, jednoho z Brna a druhého z Olomouce, budeme sledovat měsíc a půl, abychom zjistili, co se jim podaří nebo nepodaří vypěstovat. A to samozřejmě uvidíš na Coolu každý týden. Používáme takzvanou aeroponii. To je technologie pěstování, která nevyužívá půdu. To znamená, že kořenový systém rostlin je ve vzduchu, proto tedy aero. Sleduj Future Jobs i příští týden, kdy se konečně dozvíme, které rostliny zasadí a jak tenhle předělaný kabinet z pražské hnojárny vůbec funguje. Tak příští týden na Coolu.